nejčastěji právě ten olej v tom fritovacím hrnci, tak máte možnost sledovat, co se stane, pokud použijete na hašení vodu. Jo, to buchne! A teď jsem ale bože, či mi to buchlo. Ono je to vždycky asi první myšlenka, co udělat, čím asi, co mám po ruce, doma, v kuchyni, vodu. Vidíš? Jo, takže tak to určitě ne. Představte si, že toto máte na plotně, čáknete do toho trošku vody, co se stane? Začne hořet digestoř, od digestoře skřínka, druhá skřínka, další skřínka spodní, celá kuchyň je v plamenech, no a nakonec jste rádi, že z toho uniknete zdraví. A teď jsem tady zase tu správnou otázku, jak na to? Jak to zásit, když ne vodou? Namočíme hadru, přikryjeme, zamezíme přístupu vzduchu a oheň se uhasí. Dámy a pánové,